Vydejte se ve středečním svátečním večeru na cestu s Kristiánem. Mužem, jehož příběh životní pouti za pravdou začne nalezením zvláštní knihy vyprávějící o nebeském městě, kde vládne dobrý a vznešený král. Překoná Kristián všechny nástrahy na cestě a dorazí úspěšně do cíle. Animovaný film na motivy knihy Poutníkova cesta od Johna Buniana. Na televizi Noe 5 minut po 8 večerní.